Zdar pozemšení, tady je Jerin a vás vítám u dalšího dílu ze hry Basement. No, pravda, je to po docela hodně dlouhý době, ale to nevadí, snad to není zas tak hrozný. No, takže, jak jsem pochopil z těch komentářů a rád a toho všeho, co jste mi dali, tak nejspíš budu muset se dostat k nějakému novému dealerovi. Čekat, garáž, brown dealer, purple dealer. Takže zautočíme na tohle pidi hajzlíka. Tak tohle tam pošlem. Tak, pošlem tam všechny. Ty, oni tam mají 3 vojáky, ale nevadí, snad to zvládnem. Doufám, že na mě nezautočí vojáci, teď teda poldové. To by docela mě asi i štíplo a nepřeju to nikomu z vás. Takže, hele, Borče, takže ty asi přestaneš dělat tady na tom, na tomhletom hnědým a začneš dělat tady na tomhle. Tak, a co vy, Borci, už jsme tady, brown deal, ne, my jsme chtěli na purple dealera. Tak si jeďte, pěkně tam sejměte. Pumbac, ou. Dobrý, tak a musíme se vrátit zase na základnu. Tak, move here. Tohle pošlem sem. To je jedno. Tak sem pošlem toho našeho. Tohle taky. Vždyť je to jedno. Ty už nám jedou dvě auta. No dobrý, takže máme fialového dealera, takže bychom čistě teoreticky, ale jenom teoreticky, už mohli odvážet tyhle ty fialový, já nevím, co to je. Kyselina, no já nevím, ono to má nějak, je to nějaká droga v angličtině, ale nevím, co to přesně je. Nevím, tohle to je určitě tráva, no to je úplně jasný, ale co je tohle to fialový? Víte, já se v drogách moc nevyznám, takže já s tím mám jako problém. Ale white dealer, tyjo. Tak to je asi kokain, ne? Bílý. Ne, nevím, fakt, pokud to někdo víte, tak napište do komentů, já se rád přiučím, ale to v tomhle tom jako fakt já moc nevím teda co a jak a ne a kdy. Tak, takže tenhle ten chlápek tady v podstatě nemá nic, co bychom mohli využít. No, to je super teda. Tenhle ten blb taky ne. No nic. Tak, tenhle ten chlápek dostal naši zásilku. A počkat, tenhle ten dává za 75, kolik dává tenhle ten? Za 50, tak to se vyplatí. Takže by se vyplatilo ještě zautočit na hnědýho dealera, já nevím, kolik tyhle ty, oni jsou, oni mají 69 a 25 damage, oni jsou jako, musím říct, už docela silný teda. Hele. Jo, dobrý, už jsou zdraví. Tak čistě teoreticky bychom mohli zaútočit na hnědýho dealera, ale nevím, já budu šťastný, když mi bude fungovat tenhle ten, bude mu si muset zaplatit. Takže počkat, musíme sem poslat nějaké naše vojáky. Move here. Tak, a pěkně je dostaňte. Než nám to tady rozflákaj. Tak. Ježiš, ty poldové jedou a naši jedou až tady. Poldové jsou tady a naši jsou tady. Kurňa, co s tím budeme dělat? Jajajajajajajaj, no naštěstí mám docela hodně peněz. No. Měl bych tady možná udělat taky někde nějaký sklady. Hlavně bych si měl koupit nějakýho chlápka taky. Jejda, 13 sekund, to já nevím, jestli to tohle moje super auto, jestli to zvládne za tak krátkou chvíli. 6. No to je jedno, tak když to poldové obsadí a já je zase všechny zmlátím, no teď je to jedno. Fight. To je jedno, milá. Ježiš, oni už mají 4 poldy. Boom bát. Ty hlavně mi nesmí. Počkat, kterýho mi zabili?
Jo, tak tohle, to, tenhle ten, no dobrý. Tak můžeme se vrátit zase sem. Move here. Free, free. Tak, budeme muset taky nakoupit nějaký nový chlápky. Počkat, 405, ten má 57, 16, jdeme, berem 2. Tak. Super, takže máme 2 navíc. Tudíž bychom je mohli narvat sem. Tak, pošlem sem 2 ty úplně nejnovější. Tak. Musíme to tady nějak... Brown dealer... Tohle to by se docela hodilo, kdybych to tady rozšířil, mohl bych tady mít ty moje chlápky. A bylo by to blíž ke středu, což se hodí. Tak, jak to tady vypadá? Takže tady tyhle ty chlápci mi pořád něco vyrábějí, což se samozřejmě hodí. Tak, máme tady nějaký blbiny, tak my to tady můžeme mezi tím prokopat trošku. Tak, máme ještě nějaký prachy. Tak, my to tady rozšíříme. Tak. Tak. Tady bychom z toho mohli čistě teoreticky udělat nějaký odpočívání a tak. Takže, tyhle ty dva už se nám sem dostaly. Super. Skvělý, tak. Tak, další dva nám sem přijeli, taky skvělý. Tak a tenhle ten docela pěkně funguje teda nám. Sice už nemá žádný nic, no nemá nic v podstatě. Ach jo, nejdou ty autáky nějak vytunit? Já bych je docela jako vytunil. To, tuhle garáž máme. Čekat. Tady nic. To je dealer, hnědej dealer, garáž. Chemiko, Big Chemiklo. Tak na to taky možná jednou zautočíme, ale my to zatím ještě nepotřebujeme úplně. Green dealer. Star District. Tak počkat, tak sem přesunem nějaký naše chlápy. Úplně z druhé strany. Tak. A nevím, tyhle ty moji borci už jsou docela namakaný. Mají 52 lifeů. Ale přece jenom jako úplně o ně nechci přijít. No, to je jedno. Tak. No, bribe, může podplatit, kolik bych jim musel dát, aby sem nešli. Fight. Ježíš, jdi sem. Ou, nádhera, takže přežili jsme to docela, super, takže můžeme zase poslat sem. Ne, kurňa, proč, no to je jedno. Tak počkej, tady jsou ty dva. Vír, kurňa, já jsem to tady nechtěl zbořit. Doprčit. No to je jedno. Tak prachu mám teďka docela dost, takže... Je to v pohodě. No, tady dle. My uděláme nový... Uděláme to tady celkově takové nové, pěkné. Tak. Tyhle ty vařiči budou tady dole. Aby byly trošku ukrytý před poldama. Tak. Super. No. Tak jo, ty můžeš makat tady. Budete pracovat spíš tady dole. To bude pro vás bezpečnější.
Kurňa, já jsem... Furt musím někam někoho posílat. No ale tak o tom ta hra je, že jo, takže... Nemám, neměl bych si na to... Proč se na to stěžu vůbec? No nic. Za chvíli bude policejní brutalita, no, super. My tady sice dva muže máme, jenže jsou to totální... Ještě... Nicky. To víš, že jo. Ježiš. Ježiš, on mě zabije. Furt mi někoho zabíjej. 410, 49, tak. Tohle to můžeme zbourat, tohle to můžeme zbourat. Tak. Musíme to tady trošku přeskupit celý. Jo, dobrý. No tak je pošlem zase nazpátek domů pěkně. Ježiš, ty jdi sem a neser mě tady furt. Tak. Tady dáme ještě zeleninu. Ať vyráběj. Tak. Tady v tom patře to snad můžu i nechat. Jak to je? Tohleto... No, to je jedno, tohleto zbouráme. Tak, dáme sem energii. Máme tady. Tak. Najmeme ještě jednoho. Jestli na to máme prachy. Jo, máme prachy, super. Tak. Dobrý, no teďka jak máme toho novýho dealera, všechno je nějak jednodušší. Tak. Takže energii bysme měli. Tak, super. No. A teďka. Teďka co uděláme dále? Potom se půjdeme sem podívat. Tak. Tak máme tady nějaký chlápky, co nám to tady tvořej. Dobrý. Ale máme dva. Budeme tady potřebovat ještě někoho najmout. Takže jednoho najmeme 2,7. Tak, berem tě. Už je časný, že máš práci. Tak a teďka... Jo, tady nám jezdí nějaký, tady taky, dobrý. Garáž. No. To nic. Tak a tady s tím uděláme tedy co? Tady uděláme tohleto. Tuhle tu zbouráme. Garáž, ale která garáž? Tak jo, move here. Koho sem pošlem? Free, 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 free. Ježiš, oni mi chtějí zabrat garáž. No nic, tak. Stavíme tady další. Tak, tohle to zdvoříme. Tak. To víš, jo. Ale už tam jedou naši. Kdepak tady jsou. Tak, takže za chvíli to bude zase naše. Tak. Že asi tady někde udělám gauč další. Tak. Tak, garáž jsme zase dobili nazpátek, move here, takže všechny vás pošleme zase sem. Tak. Super. Tak, to bychom měli. Tak. Tak
Tady je odpočinková. Tak tohle zboříme. Tohle zboříme. Tak můžeme najmout ještě jednoho, takže tebe taky najmeme. Kolik dáváš? 16, 48. Tak. Tak sem dáme generátor. Tak. Super. Tak ještě můžeme najmout jednoho. Kolik právě? 2,5, 2,7. Tak. No. A máme jenom jedno fialový a fialový nám hodně vydělává, takže... Takže za prvé, tady budeme muset udělat sklady. Někde. Tohle to možná zbouráme ještě, takže postavíme tady fialovou místnost, na kterou nemáme prachy. Potřebujeme 700, no, snad za chvíli na to budeme mít. Tak a potřebovali bychom dobít toho hnědýho dílera, ale na to si... To si počkáme, až na nás zautočej. My se vyhýlujeme, aby jsme se pak mohli vrátit, protože kdyby mi zautočili tady na tu moji sem, tak by to asi úplně nebylo dobrý, no. Počkat, a tady u toho mě... Tady jsou dva prasáci. Mají 81 lifeů, to... Počkat, kolik má ten můj nejlepší? Můj má 113. No. Tak. Jsem tady poutrácel takových peněz. Nevím, jestli to k něčemu bylo. Tak. Proč to tady leží? No jistě, no. Ještě. Ještě, že jsem je tady nechal. No, už jedou, oni jedou docela z dálky. Super. Tak co ty? Ty bys si měl odpočinout, hele. No, ty jsi taky nějaký. Neodpočatej. Jo. Kdepak je ten neodpo... Musíš čekat tady, počkej tady. Oni budou chtít výkupný, ale to my jim nedáme samozřejmě. Tak. Dobrý, zbavili jsme se jich a nepřišli jsme o žádného člověka. Úžasné. Dechberoucí. Tak, my zase nemáme žádný prachy. Kurňa fix. No ne... Jako hodí se to, že je mám teďka dole, protože je menší pravděpodobnost, že je zmátě všechny, ale... Hele, prosím tě, proč ty nepracuješ? Ty si to jen tak flákáš, jako co si myslíš? No, pěkně to tam odnes, potřebujeme tady fialovýmu dealerovi něco odvíst. Tak, taky hnědýmu dealerovi bude muset něco. Jo, já jsem chtěl tady, počkat, kde je ten hnědý dealer. Tak, a tak. Ty, já už tady mám docela dobrý borce. Takže. Free. Tak, zautočte tam. Poldové nám sem snad teď nebudou útočit. Že jestli jo, no tak je to asi můj konec. Mě zajímalo, jestli tahle ta hra vůbec má nějaký konec. Tak jo, dostanem ho. Ježíš, garáž. To je jedno, prdíme na to. Zastaneme tohle hnědýho dílera a bude to. Ježíš, mrtvolka. Ježíš, on mi ho zabil.
konečně. Tak teďka se... Počkat, která... Ach jo. O. Koho tam pošlem? Tohle. Ježíš, nemůžu. Ach jo, kurňa, fix. No to je jedno, pošlem je sem, všechny. Tak a musíme najmout... A nem... No, tak máme hnědýho dealera aspoň. A těch aut, autami... Jezděj... Tři furt? Tak nevím, ale tu garáž budeme muset dostat zpět, to nemůžeme tak nechat. Ale teďka máme hnědýho dealera, který dává za 150. Což se hodí teda. Takže to se nám vyplatilo. Tak. A co tady? Co tady uděláme? Tady tenhle, ten chlápek by měl mít stálou posádku. Tak. A budeme muset tady vyrobit tuhle tu místnost. Že máme málo toho fialového, proč? Jo, jasně, my už tady nemáme místo ve skladech. Takže tady uděláme sklad ještě. Tak. Že... Furt nám jezdí tři? Zvláštní. Je to divný, ale tu garáž rozhodně dostaneme. Tu rozhodně dostaneme, ale to bude asi až v příštím díle. Si myslím, že jsme to tady zvládli docela hodně. Úplně jsme předělali tohleto naše sídlo. Tohleto doupě. Jo, doupě, to je lepší název než sídlo. A dostali jsme teda tohle hnědýho dealera, fialovýho dealera, takže myslím, že ztratili jsme garáž, ale tu docela rychle asi dostaneme zpět. Takže já doufám, že se vám video líbilo, když tak dejte lajky, nebo odběry, nebo nějaký koment. Jak vidím, tak se vám asi tato série líbí, takže rozhodně v ní budu pokračovat, dokud to tady všechno neovládnu, nebo dokud mě nezabijou. No a snad se uvidíme někdy příště, tak zatím čau.